Přeji vám krásný večer, nebo spíš už dobrou noc. A posílám malé povídání na dobrou noc. 2 hodiny jsem nahrávala, abych zjistila, že jsem neměla zapnutý mikrofon. No nic, tak asi mají být odpovědi na podruhé. Budou pravděpodobně stručnější. A tak to teda asi mělo tentokrát být. Tak nebudu to zdržovat a jdem na první dotaz. Byl od oblohy, která tady psala cosi o rodovém prokletí. Řeší pořád problémy s muži, prý karma, několik generací žen v rodině neměly štěstí a dřívější generace s muži taky ve stylu, co by na to řekli lidi, vždycky to tak bylo. A ona od malička si říkala, že se nikdy nebude vdávat, že nechce děti. Tak, a má to. A tak řeší ženy v minulosti, nebo jestli má být nějaká silnější, jestli někdo bude. A tak dále. Já si pamatuju z toho předchozího výkladu, že to tam hodně bylo o tom, že tu sílu na to prolomit, to, co si tady jako ženy předáváte v tom rodě, určitě máte. Pak tam byla síla jako až taková dominance těch mužů a vyloženě problém těch žen v tom, že se nedokáží postavit jako rovné partnerky. A že tam teda pak to odpovídá i tomu, co by tomu řekli lidi. Ale když jsem se pak dívala těmi kartami Anděle a Předkové pro inspiraci jako do té minulosti, tak to tam bylo vyloženě o tom, jako nechat to být. Oni si to vyřešili, ty ženy. A oni to pochopili. Přičemž teď mi dochází, že právě to uvědomění si, že vždyť oni si to sami pro sebe pochopili, je asi zásadní. Ať to pochopili kdykoliv, vyřešili si to. A v podstatě jakoby není třeba to předávat dál. Vy jste si vzala ty, já se nikdy nebudu vdávat, já nechci děti, budíš. To mohlo vzniknout v tom, co jste slýchala, to díky tomu, v čem jste vyrostla a tak dále. K tomu jsem tady říkala, že by bylo fajn si uvědomit, jestli to skutečně nechcete se vdávat, skutečně nechcete děti, nebo jestli to je přijaté od někoho. A nějakým způsobem to zpracovat. S tím, že nejste z těch, kdo by museli být jednu generaci sama, nebo něco takového. Pokud tohle zpracujete, tak tam ten partner se ukazoval jakoby okamžitě. Teď už si přesně nepamatuju tu kartu. Byla s takovou lištičkou. Ale byla o té prozíravosti a prozřetelnosti a vůbec ukazovalo se nám tam, že tam ten zázrak nebo to otevření se je připraveno velmi rychle. Ještě jsem se tam dívala na ty ženy, co mají problémy nyní. Tam to šlo právě hodně do toho, že by měli se v tom partnerství vidět na tom patřičném místě. A podle toho zaujímat místo, tím směrem to vést, tlačit, řešit,
aby tam nedocházelo k tomu, co se tam pravděpodobně předávalo z generace na generaci, a to je ten dominantní muž nebo muž, který nedokáže zajistit rodině bezpečí, pohodu. A není pyšný na to, že tu rodinu vůbec má, řekněme. A to jsem pak tady otočila k tomu, že právě tohle jsou ty vlastnosti, které vy byste měla u toho muže hledat. Aby byl hrdý na to, že se může starat o rodinu. Plus udělat si takový seznam třeba toho, co rozhodně u těch mužů nechcete. Možná, pokud se na to cítíte, třeba si i nějakými terapiemi zpracovat ty jednotlivé příběhy těch žen z rodiny. Pochopit, proč se tak chovali, proč ty jejich vztahy tak vypadaly a tak dále. Stačí úplně v jednoduchých souvislostech. Čímž možná vám i dojde to, že třeba nemohli jinak, třeba pak pochopili, jak to všechno bylo, proč to tak bylo. A není třeba to brát na hrbet, že byste to musela brát vy sama. A trpět tím. A zároveň si probrat i ty svoje minulé vztahy s muži tímhle způsobem. Jak to vzniklo, proč to vzniklo, jestli tam nebyly nějaké varující náznaky. A vypsat si třeba ty varující náznaky, mít je na paměti a vyhnout se jim. S tím, že mi tam pak ještě šlo, že ten muž, který bude on, tak pravděpodobně bude naprosto jiný, než si myslíte, nebo než jste zvyklá. Jiný typ, jiná povaha, jiné chování, něco takového. A ještě se teda podívám takhle. Znovu a ještě jednou na nějaké stručné ujasnění. Muž, zlom a cesta za něčím novým. Přičemž tady máte ty otěže pevně ve svých rukou, takže je třeba zpracovat si to mužské téma. Odstranit z něj všechno, na čem nelze postavit nic pevného. Vůbec uvědomit si, jak má vypadat ten pevný vztah, jak má vypadat ta rodina, jak má vypadat všechno. A cokoliv, co do toho nepatří, tak být na to přísná a nebrat. Protože stačí jedna nějaká nedobrá cihla v těch základech a všechno se zhroutí. Byť by to bylo třeba následně zpracováno velmi hezky. A pustit se do toho, protože stejně tak, jako jste si dokázala mentálně nastavit, že nechcete chlapa proto, abyste nebyla sama a máte to tak, tak si můžete mentálně nastavit, že ho chcete. Chcete nějakého hrdého na rodinu, na svou rodinu, kterou bude mít s vámi třeba. A tak ho budete mít. Protože není třeba to brát už na sebe. Tam vyšla taková pěkná karta spravedlnosti, že jakoby ty ženy z té minulosti jsou klidné a nechtějí to předávat dál. Není to nutné. A pokud máte pocit, že se tam něco předává, tak se předává jenom ten vzor mezi těmi ženami. Vzor, který vzniká řečmi. A tím nastavením obecným. Tak snad jsem trošku pomohla, alespoň takto. Přeju hodně štěstí. A jdem na další dotaz. Ten byl tady od Kláry. Jo, to byla ta rodinná situace. Tam si pamatuju, že jsem to měla hodně o tom, že možná se příliš snažíte, milá Klárko, se přizpůsobit nebo něco tak jako hezky uhňahňat, udělat to fungující, ale ono to moc dobře nejde, právě že tady mi vycházela jakoby ta vaše chyba v tom, že na to jdete příliš silou, nebo že
se příliš snažíte. Základem té vylepšené situace v rodině je, abyste společně našli nějaký směr, cíl, něco, na co se může celá rodina těšit. A třeba teď stanovit si plány. Až bude syn v pubertě, tak. Až syn odroste, tak. Nebo nějaké milníky, u kterých si řeknete, že to je důvod, proč můžeme my jako celá rodina začít něco plánovat, nebo se my jako celá rodina na něco těšit. S tím, že ve výsledku mi tam pak vyšlo ještě jako zajímavost, že možná, že máte všichni jeden společný sen nebo cíl a nevíte o tom. Nebo je tak zaházen v tom chaosu těch výkyvů a vztahů, nepříjemností, že není vidět, ale je možné, že máte něco společného všichni tři, co by vám tak šlo k duhu. Já jsem říkala třeba za 6 let pojedeme na cestu po Americe. Za 10 let, až syn půjde třeba, nevím, na střední školu, tak něco v té rodině prostě uděláme, někam postoupíme, něco si splníme, něco vylepšíme. Může to být cokoliv. A tady to tomu vlastně taky nastavuje. Jakoby ta rodina potřebuje znovu zrození, potřebuje si vyloupnout z něčeho starého a nefungujícího. A ten sen může být opravdu souviset i s tím, že je to sen váš, vás všech, přičemž syn ho má a vy dva jste nad tím samým možná přemýšleli jako děti a nebo někdy v mládí. A ještě tam byl důraz na to, velmi pečlivě vyjmout z toho všedního dne nebo vůbec z toho života, z toho vašeho fungování, to, co nefunguje a to, co nemůžete nijak ovlivnit. To, co vám vloženě boří náladu, boří fungování, boří základní věci. A moc dobře víte, že se to buď nezlepší, nebo že to tam neustále otravuje. Tak prostě jít a vzít to a vyhodit to. Nebo to vyřešit nějakým zásadnějším způsobem, ale ten chaos vám tam vnáší to, že tam je nějaký ten ta neorganizovanost, nebo že jste si tam nechali se ovlivňovat něčím, co není úplně zdravé a co tu rodinu jakoby rozežírá trošku. A když tohle to opravíte, tak se spoustu těch věcí vylepší v podstatě samo. A pokud se tam sklidníte celkově poté, tak by vám měla vyjít i ta vize té rodiny a všechno bude fungovat. Vloženě ta vize rodina mi tam přišla ve vašem výkladu úplně jako základní věc, zásadní věc. No a tady se mi to teď vlastně úplně potvrdilo. Ještě zkusím jednu kartičku takhle narychlo. Fyzické a emocionální léčení. Hluboké buněčné léčení. No tak to je ono. Prostě vylepšit, ozdravit tam něco od samého základu. Ta vaše trojice je dobrá. Ale vy se nesnažte se jí přizpůsobit, protože se možná přizpůsobujete jako víc tomu chaosu, ale spíš sama stanovit podmínky. Probrat to třeba i v těch třech, nebo alespoň vy s mužem a říct si, co teda tak strašně nefunguje, co jako nám vadí, tak to odstraníme. A pak se to začne všechno fakt zlepšovat. Tak doufám, že bude všechno v pořádku a že to zvládnete. Tak, další dotaz. Byla Jana.
tady byl pracovní problém. Jakási chyba, kterou si i Jana řeší spíše vnitřně. Tyhle dotazy tady byly dva. Tak a já si se podívám ještě na ten nadhled. Na ten jsem se předtím tolik nedívala. Vím, že mi tady vycházelo víceméně to, že no, u obou těch problémů mi přišlo, že tam je spíš chyba ne ve vás, ale v tom, jak se ty věci dělají, tak tu chvíli tam bylo jakoby vysoký riziko chyby, protože tam bylo něco neúplně efektivního. A závěr byl, že to dopadne dobře. Že se nemusíte bát. Je to tady teda poněkud spletité a složité. A je jako potřeba ještě v té věci něco pochopit. Ano. Teď, když čtu tuhle větu. Proč jsem jednala tak, jak jsem jednala? Co mi to mělo ukázat? Snad, abych se tolik v životě nestresovala a více se dívala na věci z nadhledu. Ano. Tohle je totiž ten nadhled, tohle je ten jiný úhel pohledu. To je možná přesně to, co jste měla udělat. A udělala se to proto, aby se ty věci zlepšily. Možná v tom prostoru, do kterého jste tu chybu jakoby udělala, tam to vlastně zapůsobí líp, než kdybyste ji neudělala. No a navíc tady máme obranné mechanismy. Je tady možno, že jste se tím i jakoby bránila něčemu, čeho už bylo dost, nebo byl to obranný mechanismus. Sama nejspíš asi tušíte, na jakém principu fungoval v tu chvíli. A ano, měla jste se tím nějak vnitřně osvobodit nebo projevit. Takže asi tak. Tady mi to teď při tomhle úhlu pohledu, řekněme, přišlo ještě trochu přesnější. Tak ať to dobře dopadne. Tak a další dotaz byl o Karen. Jestli zůstat v podnájmu a za prací dojíždět, nebo se přestěhovat a mít práci v rodném kraji, přestěhovat se k rodičům. Tak Karen se rozhoduje sama za sebe. Já si pamatuju, že tam ani jedna z těch možností nebyla vyloženě špatná. Obě nakonec vedly k tomu, že na vás čeká něco velmi výrazně dobrého a šťastného a osudového. Obě ty cesty k tomu vedly. A říkala jsem, že je skoro i jedno, jak se rozhodne teď, protože to ani není tak důležité. Jste v období takové jako vnitřní přípravy na to nové, co přijde. Pokud by se zůstala v podnájmu a za prací dojížděla, tak tahle možnost mi tam přišla taková, že se v ní ještě něco uděje, pravděpodobně velmi brzy a budete mít jasno. A že by možná nebylo od věci trošku popřemýšlet, jestli by i s touhle možností to nešlo nějak vyřešit, třeba podobná práce kolem toho bytu, anebo tam, jak tu práci jakoby budete mít novou, tak jiné bydlení než u těch rodičů. Já nevím, jako přišlo mi to takový jako točilo se to pořád dokola a ne se to nějak jako spojit s tím, že tam se prostě jako by ty věci ještě udějí. Ale i tam
Tam z téhle pozice, z té první, by se vám jakoby lépe přitahovala to finále, to, oč tady jde, to, co vás potká po čase. Přestěhovat se k rodičům do domu a mít práci v rodném kraji. Tady to bylo trošku drama, jakoby to úplně nedělalo dobrotu a pokud byste to udělala, tak byste si jakoby dořešila tímto ještě asi vztahem s tím domovem něco z minulosti. Nebo by se tam ještě otevřelo nějaké téma, které je, není dořešeno, no tak by se dořešilo. Nepřišlo mi to tam úplně jako příjemné, ale zase žádná hrůza. A stejně by vás to zase po čase odtáhlo za tím novým. Přesně tam, skončila byste tam, kde byste měla skončit, úplně stejně, jako kdybyste zůstala v tom původním domově. Ono to celé totiž je o té příležitosti. O tom zkusit si něco nového. Já nevím, jestli to bude práce, nebo jestli to pak bude souviset třeba i nějak s partnerstvím a rodinou, ale vy prostě v tuhle chvíli k sobě jenom něco přitahujete. A ač to zní třeba ošklivě, když to tak řeknu, tak to, co teď řešíte, je v podstatě zbytečné drama. Z toho obrovského nadhledu to takhle říkám. Ono to drama není. Ono to drama je, protože jak to teda udělat? To jsou dvě možnosti, jedna úplně jiná než druhá. A co s tím teď? Já říkám, že vám neporadím, protože obě mají své velké výhody, obě mají své velké nevýhody. Mě tam zaujalo na tom výkladu to, že to oboje vedlo do naprosto stejné situace. Hlavně teda počkejte chvilku, ono se tam něco uděje tak, že bude jasno. Jakoby tady i teď, když si to takhle vytahuju, tak k té přitažlivosti tady vyloženě jde to správné řešení nebo nějaké rozřešení, něco co, tak konečně už to vím, co s tím mám dělat. Přijde to samo. Tak přeju hodně štěstí, ať to vyjde, co nejlépe. Tak, tady je jeden složitější dotaz. Nebudu jmenovat, jméno to není. A paní je na mateřské 4 roky. S dcerkou nikdo moc nepomáhá a je toho nějak moc. Nezvládám neustálou péči o dítě s dobrou náladou, jsem frustrovaná. Na všechno jsem sama. Peníze máme jenom na to nejnutnější. Kamarádky se odstěhovaly a já jsem pořád jen s dítětem. Navíc umřel pejsek. Sice ano, vám dal svobodu, ale na neštěstí ji vůbec nevidím. Neustále uklízím, přestěhovali jsme se a tak dále. Je toho strašně moc. Mě k tomu napadlo úplně jako nejprv. Ono to všechno časem přejde. Teď to je tak strašně nahuštěná situace, že jako z toho těžko nějak vyjít bez pomoci. V těchto situacích jedině pomůže si ulevit tím, že tu práci pro 4 ženy v kuse delegujete na někoho jiného. Takováhle maminka, to je prostě práce pro x žen. Jak to tak čtu. No ale je tady ve hře nějaká knížka. A ilustrace. A velký talent. Tak.
Já bych dokonec ještě řekla, že ten talent ani netušíte, jaký ho máte. Protože je částečně zabarikádovaný tím, jak jste nucená teď žít, jak se zbavit frustrace. Podíváme se na to. Veselá, svobodná holka je. Ta tady zase bude, jen co trošičku odroste ta vaše dcerka. Ale jo, vy tady jste v tom vězení. Tady sedíte v tom vězení. A tady všude kolem je obrovská přitažlivost. Takže ve chvíli, kdy najdete způsob, jak z toho všeho ven, tak se vám začne velmi dařit. Což by mohlo být právě v to září. Hledejte tedy kreativní práci. Ano. Hledejte kreativní práci. Hledejte třeba i tam, kde s tím nemáte žádné zkušenosti, ale máte jenom to nadšení. To je vzácná kombinace. Jako byste schopná si cokoliv naučit, cokoliv mít v tom najednou jako švih. Takže zkuste ještě hledat klidně i tam, kde vás to jenom jako přitahuje, kde byste moc ráda. Nemáte úplně tak ty správné zkušenosti, ale proč ne? A nebo zkusit o úroveň výš, než jste zvyklá nebo hledáte. To bych asi poradila k té práci. A přijde i ta svoboda a veselost. Jakmile budete spokojená, šťastná, naplněná v tomhle směru, tak zase přijde ta veselost. A v tuhle chvíli do toho září zkuste si užít rodinu. Prostě užít si ten klid. Udělat si to podle sebe. Tedy alespoň jako z mýho pohledu není tady nic, co by bylo třeba nějak zásadně řešit nebo bylo nějak zásadně v nepořádku. Je to jenom to přetížení, řekněme, nebo to, že nevíte, jak z toho ven, ale ten klíč tady je a přijde. Přijde časem. Jen je potřeba uvědomit si, co je skutečně důležitý a co si chcete ještě ty poslední měsíce na mateřský jako užít. Na co chcete vzpomínat, jaké vzpomínky chcete udělat dceři. Tak prostě jít do toho. Všechno nefungující, všechno zbytečný prostě dát na chvíli pryč a udělat si nejkrásnější prázdniny v životě. Pečovat o ty kořeny, protože jo, jako ta rodina, to dítě je, jsou to ty kořeny. Můžete něco třeba vylepšit i v tom vztahu a tak dále, něco delegovat na toho manžela, přece jen naštvat se, nebo naopak to udělat jemně. Udělat ty věci tak, jak by je udělala žena, která ví, že od září půjde do práce a pak už si nic neužije. Ještě se podíváme na tu knížku. Kniha může být do nástupu do práce hotová. To může být i součástí toho, co si chcete skutečně z toho léta odnést. Na čem chcete v létě skutečně pracovat. A ty peníze tam přijdou. Ne možná tak brzo, jak si představujete, ale ten tisk tam rozhodně je reálný. Jen jakoby je třeba dokončit jednu životní etapu. Ta knížka se narodí ve chvíli, kdy budete už v nové životní etapě. Takhle bych to asi viděla.
A nemá to jako nic, žádnou souvislost nějak jako s osudem nebo s něčím, protože tady pořád jako je nad tím. Je to moc hezká věc, ta knížka. A měla by i mít úspěch, ale ona potřebuje na svět jakoby až ve chvíli, kdy to dá rozum, kdy to bude logický, kdy bude všechno připravený tak, aby tak, jak to má být. Tak přeju hodně štěstí s prací a i s tou knížkou. A udělejte si ty nejkrásnější prázdniny v létě. Tak. Dana, taky práce. Dobrá práce v brzké době. Tam jsem to měla, tam si to pamatuju, že to bylo hlavně o... O vyzkoušení něčeho, co úplně tak není vaše parketa, mám takový pocit. A případně zkusit uvažovat nad tím, jestli neznovu obnovit nebo nenajít v sobě nějakou schopnost nebo znalosti, které by se daly dobře využít v něčem novém. Podíváme se na to ještě jednou. Jo, a vycházelo mi tam, že to nebude tak úplně brzo, ale že to bude přece jenom nějakou chvilku trvat. Tady to ostatně taky tak je. Jakoby, že něco ještě roste, ještě se to připravuje. A zaměřuje se ta pozornost teprve na to, co by tam mělo být jako to pravé. Ještě zajímavou věcí tady může být to, že ta nová práce nebo okruh toho hledání té práce může být v něčem zcela novém, co bude takovou první štací na té cestě a vám se to zalíbí, pak bude druhá, třetí, čtvrtá a vypracujete se někam úplně do nevídaných výšin, ale zase je fajn zvážit to, co umím, to, co mám, to, co opatruju a zvážit svoje schopnosti s tím, že se nebudete podceňovat. Dary duše a výcvik. Je čas vykročit ze stínu. Takže zase. Dobře si zvážit, kam směřujete. Co umíte. A vyjít ze svého stínu. A to se mi zdá, že tady ještě přece jenom chce trošku čas. Tam jsem říkala v tom prvním výkladu, že klidně i nějaké dovzdělání nebo kurz nebo něco jako nasát, nějaký informace. Uvědomit si, že umím něco a když to v sobě srovnám, patřičně srovnám, tak mi vznikne úplně nová profese, kterou můžu dělat. Něco v tom smyslu. Tak přeju hodně štěstí. Tak. Další dotázek. Ano, to byl dotaz, který jsem pojmenovala blízký parťák. Tak. Ta zetelka se ptá, jestli potká nového partnera. Dnes prožila moc prima den a poprvé od doby, co se se mnou rozešel bývalý partner, jsem myslela na to, že by bylo bezva to s někým sdílet. Umím si užít čas sama, učím se mít ráda, ale ohromně mě přitahuje mužská energie. Jsem jí vlastně fascinovaná. Tak.
anonymně tady jsme. Já si pamatuju z toho prvního výkladu, že to byla obrovská nálož energie. A tady si je zase. A dva muži. A bylo to o tom, že to období fascinace, přitahování je obdobím léčivým. Potřebujete ho. Potřebujete tímto způsobem znovu obnovit důvěru ve vztahy nebo v muže nebo v něco, co jste ztratila. Ale nedoporučovala jsem to brát jako nějakou bernou minci. Je to období léčení. Jste jakoby příliš nahoře nebo příliš někde. A v tuhle chvíli by tahle fascinace nebyla dobrým rádcem pro trvalý vztah. Ale je výborná pro vyléčení nebo pro tu znovu důvěru ve vztahy. Takže plujte na tom, užívejte si to. Já jsem tam pak dělala i takovou jako časovou linii, jen tak pro zajímavost, a vyšlo mi tam, že léto bylo ještě o tomhle zkoumání, o tom nasávání té energie, přičemž koncem léta na podzim už jste začínala mít tak jako víc jasno o tom, jak ten muž má vypadat, jak má vypadat ten vztah. Začalo vás přitahovat to pravé, zhruba v tom srpnu, září, říjnu, výrazněji pocítíte, jaký přesně vztah vás přitahuje. S tím, že pak už ten podzim a zima byla vloženě o možnosti trvalého vztahu, kdy je možno vytvořit zázemí, nějaký okruh, řekněme, bezpečí nebo trvalých hodnot. Přičemž ještě teď vás přitahují spíš třeba muži velmi otevření nebo laskavý, takový citově založení, to je výborný na všechny ty duše boli, ale takový muž zase třeba nemusí úplně obstát ve chvíli, kdy půjde v životě o něco hmotného nebo o nějaké zázemí, tak asi úplně neobstojí. Takže tady asi ty vztahy úplně jako navážno ne, ale postupem toho času do toho podzimu dozrajete. A tohle je důležitá součást. Tady mi to taky i přijde. Potřebujete navnímat si tu kvalitu, potřebujete získat ty informace, získat ty komplimenty, nasát si to pěkné. A aby pak bylo vidět, kam přesně ta vaše rodinná vize jakoby směřuje. Ještě si z toho výkladu pamatuju, když jsem říkala, že buď to takové ty muže budete potkávat a tak jako skrze ně si to uvědomat, ale že může být i, nevylučuju i to, že třeba teď potkáte někoho a ten vztah jakoby bude zrát z nějakého okouzlení, kamarádství do partnerství. Klidně může být. Jako, ta kvalita tam pak už je taková, že klidně ten vztah může vzniknout z nějakého kamarádství s podzimem. Že to bude někdo, koho znáte delší dobu, ale na podzim si oba uvědomíte, že by to vlastně docela šlo. Užívejte prima dny a já doufám, že jsou to dobré začátky. Děkuju za dotaz. A poslední byla M. Napíšu si čas. Ano, to byla taky situace v práci, jak se bude vyvíjet, jestli se to tam zlepší, nebo se přijde na nějakou chybku. Tady jsem měla pocit, že šlo taky o chybu, pardon, která byla spíš proto, že nebyly úplně vhodné podmínky, tak se prostě vstala ta chyba. A pokud vyjde najevo, nebo pokud se bude nějakým způsobem ta chyba řešit, tak vyloženě je to k dobru, protože se tam pak zlepší něco, co doposud moc nefungovalo. A zajímavé tam bylo spousta kvalitních karet ve chvíli, pokud by se sama rozhodla, že jako jít někam jinam. Nebo možná ta chyba byla trošku upozornění na to, že já sem možná vlastně ani moc nepatřím.
a možná bych chtěla někam jinam. Tak, podíváme se na to ještě jednou. A ta situace v práci se bude vyvíjet do nějakých nových začátků, které budou jednoznačně lepší. Já si myslím, že do jisté míry asi tušíte, jak se to tam bude vyvíjet, a to vaše tušení by mělo být správné. A zase, jako to jsou pozitivní karty. Nechcete někam odvážně jako přeťapkat? Využít to, co umíte, to, co znáte a přejít? A nebo v závislosti na té situaci se ozvat s tím, že by to chtělo něco zlepšit. Celkově něco zlepšit. Nebo zefektivnit. A ono by to všechno najednou v té práci fungovalo líp. No, s tou situací je spojeno nějaké drama, které je plné emocí. Pokud ty emoce vybouchnou, tak ve výsledku povedou k tomu, že se na tom místě bude tvořit jako kvalitnější dílo. Já si vůbec neumím představit v praxi, jak by tohle mohlo vypadat, ale takhle mi to přišlo. Tak, děkuji vám všem za dotazy. Omlouvám se za tu zkrácenou verzi, ale nakonec taky nebyla špatná. Překvapuje mě, kolik jsem si toho pamatovala. Přeju vám krásný večer, krásnou dobrou noc a nezapomeňte na novinku, kdo má tu mincičku u svého komentáře, má to členství, tak ten se může v těch týdenních výkladech, který vyjde zítra a vychází většinou v neděli, pak ptát i na něco svého. Do komentáře mu pak napíšu takovou malinkou inspiraci na ten další týden, pokud si o ní napíše. Jsem na to sama zvědavá, ale přišlo mi to jako dobrý nápad, protože ty týdny jsou celkem dynamické, tak vyzkoušet si, když ten samý výklad vezmu a napasuju ho na někoho, jaké ten konkrétní člověk tam bude mít silné stránky, co využít a tak dále. Tak to pár týdnů zkusíme a uvidíme. Těším se na vás, mějte se krásně a omlouvám se za ty komplikace.